Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z Riddle of Warhammer z show Let's Play za lesní elfy. Objevily se tady další stínodalová smyčka. Vrej Faudard. A má docela slušnou armádu. To nevím, jestli Durt to úplně zvládne. Pokud se nám podaří přepad, tak jo, ty krás, on má bestigory. A splozence a cigora. Ty krávo. Threlok, zvládne to Threlok u bránice? Nezvládne to Threlok u bránice. Kolik on má regimentů vůbec ten Threlok? Kolik to je tady? 7? 7 a 6, to je 13 regimentů. To není mnoho, to by nezvládlo. To by nezvládlo. Kolik má střelců? Dva jízdní střelce, dva stromovce, nebo, no, stromovce, 5 pěchotních střeleckých regimentů a 4 pěchotní. Na blízko, to je špatné, ale teoreticky, kdyby prošel tudyma, tak bych ho měl zachytit, i když pomůže jít s teskou, a pak nemůže zase útočit, uvidíme, necháme se překvapit, protože teďka už víceméně nemáme co dělat v tomto kole, respektive kupovat nic nechci, ani vlastně nemůžu, jednotky taky ne, pokud se pletu, já můžu verbovat. No, ale nenaverbuju to vlastně, i když by na mě zautočil teďka v tomhle kole, takže bych to nenaverboval, takže to je jedno. Tak, děj se vůle Durtova. Stojí a čeká. To je asi tady horší varianta možná. Nebo jedna z těch horších. Takže máme tady Asraj, Asur a Druhý. Naši příbuzní ze vzdálených zemí Ulthuanu k nám připluli na svých elegantních lodích, no tak hlavně, že jsou elegantní. Po tolika dlouhých letech se konečně urášili navštívit své lesní bratry. Je to z... Počkej. Já teda neznám ten lore úplně nějak, ale nejsou to jakoby ty vznešení elfové. Elegantních lodích. Vznešení elfové. Po tolika dlouhých letech se konečně urášili navštívit své lesní bratry. Lesní elfové? Bratři? Znešených elfů, high elves, že jo? Je to zvořilá návštěva nebo projev jejich arogance? A oni byli arrogantní. Myslíš si, že je to dobrá... Slyším... Helebe se, přijmout hosty, což nám umožní, budeme mít 25% tarifů z obchodních dohod na 4 kola a veřejný pořádek minus 4. Veřejný pořádek máme v pohodě přece. Jenom tady byl horší, tady byl 18 a minus 1, myslím, že... Já to beru, plus 25% je dost. Moc mi to teda nepřidalo, ale 25% z nějakých 300 není zrovna moc, no. Ale lepší, když drátem do voka, asi si myslím, že jo. Tak to jsem nakonec mohl verbovat, jako abych zase pravdu řekl. My můžeme postavit, ale to bude trvat 3 kola, to oni by tam zautočili asi. Možná jako naverbujeme, ne? Naverbujeme věčnou stráž asi. Máme 5 střeleckých regimentů, to je docela dost, potřebujeme možná nějakou pěchotu asi, protože když se podívám na tohle, tak mají pěchota, a tady mají něco. Tady budou nějaký váleční psi chaosu nebo něco takového, možná další splozenci, cigor a tak dále. Potřebujeme možná trošku pěchota, aby se vyrovnala těmhle, kolik to je, 6, 9 regimentů pěchoty, to je docela blbé. Takže možná nějakou věčnou stráž asi. Tak. Kolik máme? 2, 4, 6, 7 a 5. Co kdybychom měli? 8 a 5? 8 a 6. Já bych tady chtěl ještě jednu jízdu, a tu zatím ne. Necháme to takhle, uvidíme. Počkej, mě to ale zrušilo to... mě to zrušilo to přepadový, co? Co jsem si myslel? Já jsem si říkal, že to je nějaký divný. Akorát jsem si říkal, že mě to vyhodí, teda že mi to nedovolí verbovat, když jsem v tom postavení. A ono mě to dovolilo verbovat, takže to zrušíme a dáme si furt přepadový postavení. Já nechci to takhle dělat. My nejsme, dobře, uvidíme, počkáme, to je vyčkávací hra. Oni můžou lesem? Počkej, s kým se tam sejmuli? Příležitost se nabídla. Durtu vytáhne do boje. Proti prohnilým bestím. Masakra.
Tak tohle si zabojuju, protože to bude masakr. Co tam měl? Co tam měl za jednotky ještě? Nějakou pěchotu a jedno cigura. Jo. Tak tohle by bylo teda na automatický řešení raz dva, ale... Hele, neměli jsme minulé bitvu, tak si to aspoň teďka lehce užijeme. Lehce si to užijeme, protože takovýhle masakr bestý se jen tak každý den nevidí. Ty kráso, tak to oni vyhráli teda, mámky, vyhráli nebo prohráli tu bitvu tam v tom s tím Torgovanem. To nevím úplně, jestli vyhrál. Já jsem si nevšiml, jestli tam zůstal ten hrdina. A nebo to byl s Karavokem, nebo s Kavarok, jo, Kavarokem. Protože on tam furt jezdil zleva doprava, tak jestli to byl on. Uvidíme pak. Uvidíme po bitvě. Asi nebudeme vymýšlet žádný zvláštní taktiky. Žádnou zvláštní taktiku na boj. Možná dáme úplně normální, obyčejný čelní útok. Uvidíme, jak to rozmístíme. 24, to je krásný. Nebudu zkoušet štěstí, štěstí už máme dost. Teďka zahájíme rozmístěvání. A možná uděláme tak velký masakr, že zmasakrujeme masakrózně úplně. Protože my máme jezdectvo, který má předsunutý postavení. Kdo má všechno předsunutý postavení? Tihle? Všechny naše driády? Tyhle střelci ne, to je jediná chyba těle střelců, to nevadí. My to uděláme úplně jednoduše, ne? Myslíte, že to je moc odvážný tohle? Jako, že to je až moc odvážný. Jakože... To je až moc odvážný. Rozdělit armádu na půl. To ne. Zase nebudeme dělat kraviny, hele. Nebudeme dělat kraviny. Posuneme to jenom takhle lehce. A nebo měli být skrytý částečně. Tak. Kde máme naše jezdce? Ty by měly být skrytí, jasně. Budou skrytí i tady. Nejsou skrytí. A jaké nejsou skrytí? A jaké jsou skrytí? Tady jsou skrytí. Dobře, paráda. Jsem potřeboval. Tak, naše střelecké regimenty. Tady ten strom mě trošku vadí. Ale nevadí. Dáme to takhle bokem. Ne, možná to děláme... Vy nikdy neminete, jo? Tak to si vás vyzkouším, pánové, asi. Ty dáme semhle. Tihle dva půjdou s ním. A zakaž turtu. Zakazovat durtu nebudeme, ale dumu půjde se těma, se stromovcema. Tak, tihle by měli být všichni skrytí, pokud se nemýlim. Mýlim, protože tihle se skryt... Počkej, jak to, že... Můžou, ale oni nejsou skrytí v tom... OK, oni nejsou skrytí tady. Půlka je skrytá, půlka skrytá není. Dobře, to nevadí. Zahájíme boj. Bestie jsou agresivní strašně tady. Ale neskutečně agresivní. Au, cigoři. Fuck. Ale strom nás kryje. To je luxusní. Ale schválně. Au, to byl zásah.
To byl zásah, to byl zcela zjevný zásah. To znamená, že my nemůžeme úplně... Počkej, já mám tři regimenty mám těch stromovců dobrý. My to vytvoříme takhle. Dáme čelní útok. Jo? Proč se to nezobrazuje? Tak. Kde mají toho svýho hrdinu? Vy máte hrdinu, parchanti. Tady máte hrdinu. Ten je slabý teda. Veš na něj. A ty se drž asi, jaký máte vy dosah, pánové. Vy jste tady, takže vy se držte takhle na tom, na rozhraní. Možná, že by... To nejde, jo. Musíme vzít takhle. Ne. To musíme vzít zase celý takhle. Takhle to vezmeme. To by teoreticky mohli pak dosáhnout. Pak se tam pustí jízda. A stromovci by mohli jít tady... z téhle části. Tak. To by bylo dobré. Ty běž určitě s nima. A vy jste kde, pánové? Vy běžte tady takhle s nima. Tak. Všechno je rozdáno. Všechno je rozdáno. Můžeme se do toho pustit. Na koho vy zautočíte? Vy byste mohli zautočit na tyhle parchanty. Jo, vy byste mohli až jakmile se dostanou do nějakého. Už jsou v dosahu. O ty ony! A to je magická střela, sakra. To je pasivní vlastnost, to je dobrý, tak to je fajn. Hele, už jsou v záběru. Jeďte na ně. Charge! Na ně! Podpořte Durtu! Ježíš, kdo to... Koho nemůžu označit? Synové lesa. Synové lesa, vy mě teda... Kde jsou ty... Driády? Hele, hoši, palte. Ne, palte na střelce. A vy palte dají do skrumáže třeba. Palte sem. Salva, ty kráso. Nice, už zdrhaj. Super. Zakaž Durtu. Vy sem. A už zdrhaj všichni. Ale musí se nechat. Velitelská koruna. Tři goři se nějak nechtějí vzdávat. Útok! Jak je to? Skolte ho! Jízda, kdo to je? Ochránci větru, zpět, zautočte na ně. Na tyhle. Střelci zautočí na cigory. Ty a ty zautočte na tyhle. Pal. Nice. Mají štíty, to jim nepomůže, ale. Palte na cigora. Shit. Zabili stromovce. Ne, nezabili, dobrý, stromovec je živej. Fuj. Hele, oni to ještě úplně nevzdávají. Ty krásu, oni to úplně ještě nevzdávají. Pál magickou střelu, trefíš se? Vypal to? Nice. Cool. Super. Dělejte. Musíme je hezky prohnat. Kde jsou ty naši? Tak. Paráda. Střelci. Balte, vole. Nesejte tam. Hoši, musíme jich co nejvíc zničit.
My ještě dorazíme pak. Hlavně ty cigory musí... kolik mu zbylo života jenom. Málo, velmi málo, 218. Toho jednoho jsme zabili tady. Zasypali šípama. Nice. Dobrý, konec. Rozhodné vítězství. Samozřejmě při automatickém řešení bychom měli teda výraznější ztráty asi, určitě. Ale proč ne? Obona efekt tohle. Jsem potřeboval takovýhle vítězství. To jsem potřeboval jako sůl. Tak. Jak jste si vedli, hoši? Jak jste si vedli? 58. Ten boj v tom lese může být docela jako výhodný a zároveň nevýhodný. No. To těžký, nebo jak jste viděli, tak to nám pomohl v obraně proti těm cigorům. Ale i přesto dokázali 26 a 38 zabít jako masakr. Jak všechno ostatní nic, jo. To jsou jenom pár elfů zemřelo, nebo nějaký driády a pár elfů. Ale ty cigoři napáchali největší paseku a kdyby nebylo těch lesů tam, nebo toho lesa, těch stromů, tak by to bylo daleko horší. Jak tak koukám, tak loading se zase zasekl, takže hold bude muset počkat, nebo respektive já budu muset počkat. Vás čekání nečeká, vám to ustřihnu. No konečně se to načetlo. Hezký penízky. Tak, 1500, ty bláho, ale ono nám to zhorší vztahy, já vím, že nám to zhorší vztahy, ale 1500, víte, co to je 1500? A z hlediska toho, že nám za pár kol, nebo možná už za kolo, za dvě, vznikne přebytek a můžeme postavit další vylepšení a další budovy. Mně si těch 1500 fakt líbí, ale dost, i když mi to zhorší vztahy. Já to beru. Já to teda beru, šéfe. Tak, Faudrauta jsme zabili, získali jsme zbroj, můžeme je ještě dorazit. Můžeme a nevznikne z toho žádný tady spor rozboje na hranicích, což je fajn. Na druhou stranu, oni to sice nebudou vidět rádi, ty spojenci, že jsme propustili nepřátele, ale budou vidět rádi to, že jsme bojovali proti té smečce. Takže ono by se to mohlo tak nějak jako vyrušit. Tak. Automatické řešení, výborně, to už z toho peníze žádný skoro nebudou, že jo? No, 500, to jde, hele. Tohle ne, a už dáme velení tady, tak. Ho, počkej, co jsme, praporec jsme získali. Jsem si nějak nevšiml úplně. Musíš se ještě hejbat, abys šel trošku. My jsme tam vlezli, to je blbé. Jo, neoprávněný vstup. To bylo to posunutí, když jsme ho porazili na toho území. Můžem zaslat nějakou jako omluvnou notu, jakože se omlouváme strašně, že to bylo nedorozumění, že Durtu udělal krok vedle a už tam byl, už byl v tom. 4000, což je většina našich peněz a přidám to 200 měsíčně. Co palác s vodopádem? Ne, tady je to jasný, tady je to za pětku tohle. Tohle za pětku palác s vodopádem. A v Tal Estu musíme vymyslet, co dál. Takže tady je to jasný, tady je to síň. A tady v Tal Estu to bude co? Z hlediska vojenských jednotek, my tady nemůžeme stavit vůbec nic v téhle provinci. Je to potřeba. Budeme potřebovat tady něco stavit, jako armádně. Já myslím, že ne. Tyhle dvě provincie nám stačí zatím, jako co se armády týče a verbování a tak dále. Tady bychom se mohli soustředit spíše na tu ekonomickou stránku věci. To znamená, že bychom tady mohli jednak postavit hroznový víno další, což by byla teda bomba. A mohli bychom tady postavit tohle, což by byla další bomba. Já jsem chtěl ale postavit i tohle, což by bylo taky super, protože by tady byl ten růst. Ale teď máme růst slušnej, to postavím možná až příští kolo, tohle to teďka se hodí víc, protože 800. Takže takhle. Paráda. A to je vše. A no, to není vše, ono tady ještě můžeme... body zkušenosti, schopnosti. Máme praporec věčné královny. 12% odolnost vůči zranění a 8 velení. Ty kráso, odolnost vůči magii. Ty bláho, to je super. Zbroj, my jsme získali zbroj, kouzelný štít.
Obrana při boji zblízka, odhodlnost. To se hodí, protože on bojuje zblízka. O ty to nepotřebuje, ten zblízka tolik nebojuje. Tak, jasně. A body schopnosti rovou 2. Síla zbraní armáda šlechtice. A zbroj armáda šlechtice. Čelní útok úplně ne. To tady, já si říkám, jestli ty... Ne, vylepšíme armádu. Já potřebuji vylepšit armádu teďka. Máme jednu armádu. Vidí lesa. Šlechtic vede své vojáky do boje za Athelloren. Neboť jsou s jeho osudem svázány jeho vlastní duše. Pasivní schopnost vítí lesa, nahradí schopnost volání hvozdu. Volání hvozdu, co je tohle? To je tohle. Útok zblízka plus 8. Útok zblízka plus 8. Počkej. Aha, takže jediný vylepšení je to, že můžu použít z 30 na 45 metrů. To je jediný vylepšení. Dosah 15 metrů navíc. To mi teďka úplně tak zase jako je tak nějak úplně jedno. Zbroj. Zbroj to mi vylepší. Počkej, co dělá zbroj? Zbroj dělá tento parametr udává odolnost jednotky vůči střelbě a zranění v boji zblízka. Vylepšíme zbroj, ale ať jsou odolnější, že jo? To je jasný. Tak, vylepšili jsme útok, vylepšíme obranu. Je paráda a otiody. Nemá moc schopností, OK. Výborně. Dostáváme úkol. Co dostáváme za úkol? Pomocí armády, které velí Durtu, poraz následující počet armád nebo posádek. 5. Celkem nyní 0. To jste mi nemohli dát jako předtím, abych měl už jednu, nebo ještě předtím, abych měl víc, jako jsem jich porazil docela dost. Ne, hleďte se. Podíváme se, zajdeme do Threloku se asi podívat. Tak. Zakaž Durtu, nebudeme nic zakazovat. A myslím, že můžeme o Tyody. Má nějaký pocit, má... Počkej, cože? Proč nemůžu přepnout? O Tyody. Tak, můžu přepnout. Dobrý, o Tyody, o Tyody, o Tyody, o Tyody. Tak. Rychlost mu přidáme, to je super. Zranění způsobené střelbou snížení doby nabíjení střelivo. On má střeliva docela dost. Ne, 33, 36. I máme mu zranění. Půjdeme čistě po damage. Půjdeme čistě po damage. Výborně. S peněz zatím nic. Teďka se možná podíváme na diplomaci. Protože s tím Torgovanem potřebujeme... Se to zhoršuje, ale snižuje se to zhoršování. Můžeme se nějak jakoby dohodnout, ale... Au, protinabídka. Přístup pro vojenské jednotky. OK. A dohodu na tlučení chcete? Ou. Neštěte mě. Oni padli ale na 17. místo v síle, takže myslím, že to bude v pohodě. Tady se to zlepšuje, ale není to ještě úplně... Ty mě serou. Tak. Dobře, co dál? Co dál? Co dál? Co dál? Tady se to zlepšuje hodně dobře. Tady můžeme za chvilku... No, stojí přede mnou zrádce, ty vole, jsme nejlepší kámoši, dobrý. Za chvilku snad máky pocit, že to dostane na stovku ten vztah. Tak můžeme uzavřít konfederaci. Uvidíme, uvidíme, uvidíme. To je super. Tady je to taky fakt hodně na prd. Ale peněz vyděláváme snad jako hodně z toho, z těch obchodů, což je dobrý. Chtěl by to víc, ale zatím to nejde moc, takže to necháme tak, jak to je. A další smečka, takže se musíme rychle přesunout k paláci s vodopádem. Tirsith, co chce Tirsith? Klíč se zboží. Přístup pro vojenské jednotky, jaký máme vztah? 31. OK. Jo, on se chce vydat proti ním, že by? On tam stavil armádu, to vím. No my se každopádně vydáme k paláci s vodopádem. Tady myslím, že musíme někde... Ne, počkej kam... Co se právě stalo? Já jsem měl označený asi o ty odihom. Dobrý, dobrý. Peněz máme jako šlupek, což znamená, že budeme moc brzy... Obchod, kolik máme obchod? 448, což znamená, že budeme moc brzy začít budovat druhou armádu. Furt přemýšlím, že to tady teďka postavím asi.
Hele, dokud můžu, tak to postavíme. Dokud můžu. Musíme ten Freloku bránit za každou cenu. Jo, on staví armádu, ale... To nedává ani kdyby se po to. Oh, to úplně... to má úplně jiný ten nádech. Hezký. To je nějaký fialový. Dobrý. Tak. Kdo zas s náma? Akvitánie. Zase chtějí, co chtějí. Kolik obrané spojenectví. Sorry, pak ne, hele. Je to... Quenelles. Taky ne potřebuju. Úplně. Počkej. To je jako, že oni mě dají Antar. Jejich nabídky získaný Antar 2. Jo. Občas mi to nepřijde úplně jako jasný. To. Ta definice toho, co se tam děje v té diplomacii. Tohle mě trošku štve, ten přechod. Hele, od Tyody vrať se zpátky do armády. Dosadit hrdinu. Ano. Tak, výborně. No to je fakt takový kopec, že jo? Jsem si úplně nikdy nevšiml. To je hezký. Tady nějaká... svatyně. Technologie. Budeme muset začít stavit ty chrámy, protože jsme se zasekli v technologii. I když teoreticky vzhledem k tomu, že jsme získali Jantarnovej, tak můžeme postavit... To je k ničemu, to není špatný. Kapace globální verbování úplně nepotřebuju. Příjmy z přístavů. Plus 400%. Kolik je plus 400% z nuly? Asi furt nula, co? Tak to taky úplně nepotřebujeme. Já si myslím, že úplně teďka nepotřebujeme. Takže to necháme bejt. A... Diplomacie. Předtím, než ukončíme tuto epizodu, tak se podíváme na diplomacii. Jsme na tom 81. To se nějak zpomalilo. Můžeme to nějak urychlit. Nemůžeme to urychlit. Proč se to zpomalilo? Bych mohl zadat cíl, ale on tu armádu má dost blbou, takže mu nic zadávat nebudu. Říše Vidrioth, Kavarok. Ty jsou na prvním místě v síle, Kavarok. Ale to se zlepšuje. Můžeme zkusit dohodu o neútočení. Zkusíme na všech dohody o neútočeních. Minus 3. Jo, oni jsou sousedí totiž s nima, tak proto se jim to nelíbí. Když se jim to nelíbí, tak můžou se stát součástí naší říše, jako mě to vadit nebude, ale problém je to, že to je ten jediný, ta jedna z frakcí, se kterou můžeme obchodovat, no to se nám nepovedlo teda. Se úplně nepovedlo, je škoda, protože s nima jsme mohli zase získat nějaký prašule a teď tady doháje teda. Fuck. To úplně doháje, co? Nejde 10 neutrální, ale to je v pohodě. To je 12. Atil, kde je Atil? Ten je někde dole úplně, co? Úplně tady někde, to je zabitý na třetím místě v síle. My jsme na druhém místě, jsou podobně silní jako my. A nechtějí vůbec. Kavarok ten nechtěl, si to je k ničemu. Modrin je úplně kde? Kde je Modrin? Ten je tady. Už pod Torgovanem. V 7. místě. Ne, na to kašleme. Můžeme nějak vylepšit vztahy s Tirsiritem. Nebo Tirsitem. Můžeme dohodu o neútočení. Odmítají nabídku. Obrané spojenectví nechci s nima. Je zbytečný asi. A tady máme... můžeme
máme vojenské spojenství a obranné spojenství. To znamená, můžeme povolat do boje případně. S nima můžeme bránit se a útočit, s nima můžeme jenom bránit. Teda pokud to chápu dobře, no. Zatím to nehrozí, nepotřebujeme. Oni, než by se k nám dostali ten paravon led, abychom mohli využít na tu snít. Jakou má sílu bez paravon, co se nepodíval? Malou bude mít, že jo? Pátá síla, hele. Co kdybychom ho povolali, aby zautočil na tu smečku? A... on by třeba jakoby pocuchal zase jak minulé, to bylo dole a my jí dorazili. Přístup pro vojenské jednotky ti dáme. Tak, zkusíme to takhle. Zkusíme to takhle a uvidíme, co se stane. Odklikneme kolo a to bude pro dnešek všechno. Nechci, nemám co. A Orion se vydal. Ten vždycky, jakmile se objeví... A paravon už jde na ně. Zajímavé. Spojenci vytáhli proti vojsku, výborně, to je zajímavé. Snad nám to neposere úplně vztahy, což by nebylo zajímavé. Uvidíme, ale příště. Až příště uvidíme. 3000? Dutina? Musíme podpořit tady trošku tu posádku. A podpořit taky tu výstavbu. Takže stavíme dutinu. V Threloku se to dostavuje. Tady budeme muset taky podpořit posádku, protože tady je špatná posádka. A tady se nám to postavilo, to je krásný. A tady je taky taková docela blbá posádka, tam by to taky chtělo, ale... si říkám, jestli tady ty chrámy možná, ale postavíme tady. Zase na druhou stranu, tady můžeme stavět spíš něco jiného, ale o tom. Tady bychom mohli postavit tohle, co? Váleční tanečníci. To jsou tanečníci. Tam nechci, aby tam tančili. Chci, aby bojovali. Tohle leda. Tenhle strom. No, to se rozhodneme ale až příště, protože dneska toho už bylo víc než dost. Tady vzniká zajímavá situace. Tady asi bude bitva pěti armád, když tam dorazí Orion. Je to Orion? No, je uřvaný, takže to je Orion. A ideální situace. Tihle zautočí na tohle, zničí to. Já přijedu, zaberu to a mám další provinci. A je to. Fertik. Hotovo. Krása. Paráda. Každopádně, to je pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z Harry Dotal War Warhammer a z Let's Play za Lesní elfy. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.